Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 16. října, od mikrofonu vás za společnost Xtreme Broker zdraví Jaroslav Brichta. Mám za sebou zase trošku nervózní seanci, vidíte, že ty indexy byly v červených číslech. Amerika včera v S&P 500 nějakých 15 setin, Dow Jones nějakých 7 případů pohybovaly v červených číslech, s tím, že ta Amerika začala růst spíše až v těch odpoledních hodinách, takže Evropa to asi už úplně nestihla. Ztráty v Americe byly přece jenom trochu větší během toho odpoledne, nebo v momentě, kdy se otevřely americké burzy. Každopádně trošku uklidňovat přispěli k tomu. Teď je situace teda taková, že zatímco Mitch McConnell tlačí na nejpření, Pelosi stále chce nějaký 2,2 bilionu a republikáni byli ochotní udělat 1,5 bilionu, pokud by se dohodli. A teď zase Trump řekl, že je ochotný až na 1,8 bilionu dolarů, takže prostě se nějak jako přibližují, ale já nevím. No. Tak na to teď prostě pořád reaguje, takže je to téma, které se řeší. Ale říkám, do voleb je chybí nějaké 2,5 týdne a jako těžko asi úplně. Byl bych překvapený, kdyby k té dohodě do voleb šlo. A jinak k tomu včerejšku, ono se toho zase až tak moc neudálo. Jo? Když se podíváme na ten makrokalendář, tak zaujali s claimsy, které byly horší, než se čekalo. Tam to šlo k 900 tisícům nových žádostí o podporu, což není úplně fajn. Spíš jako se čekalo, že to bude dál klesat. Čekalo se nějakých 810 tisíc. Na druhou stranu příjemně překvapil filadelfský Fed Index, který dostal na 32,3, čekalo se 14,4 bodů. To makro ale zase až tak velký dopad na trhy nemělo. Řeší se COVID pořád. Vlastně, v Americe se to začíná opět šířit v některých těch, řekněme, méně významných státech, ale potom, co ta druhá vlna se hodně rozjela v Evropě, tak přiznám se, mě by zase až tak nepřekvapilo, kdyby s nějakým zpožděním se ta situace začala znovu zhoršovat i v Americe, protože v Americe ta opatření nejsou ani zdaleka tak přísná, jako v Evropě byla. A přesto Evropa to teď totálně nezvládá, takže bych očekával, že i v Americe se ta situace možná do nějakých 2-3 týdnů začne zhoršovat. Bylo by zajímavé, kdyby se to začalo v Americe rozjíždět před volbama, což by asi hodně pomohlo Bidenovi, uvidíme. Jako tady jako čistě spekulace z mojí strany. V Evropě už to je ale rozjeté docela hodně. Teď po tom, co nastal ten lockdown v Paříži, tak Francie včera a poslala do lockdownu dalších nějakých 8 největších měst s tím, že jenom za včerejšek měli nějakých 30 tisíc nových pozitivních testů, což je fakt hodně, si vím, že Amerika měla, když byla na těch rekordech, snad nějakých 70, něco přes 70 tisíc pozitivních testů a Francie už je teď v podstatě na polovině toho, co měla Amerika. Takže tohle není úplně samozřejmě dobrá zpráva. Rekordy zaznamenaly včera Itálie, Portugalsko, Nizozemsko. Takže proto i ta Evropa včera na tom byla tak, jak byla. Co se další zpráv týká, Morgani včera reportovali velmi slušné výsledky, Morgan Stanley. Je to v podstatě podobný typ investičního bankovnictví, jak dělají Goldmani, takže tam to v finále asi nebylo tak velké překvapení, ale bylo překvapení, že ta čísla nakonec jako překonala ta očekávání, která byla pozitivní. Schválně, jak to dopadlo, jsem se na to ani nedíval. No, vím, že překonali 2,4, tak neměli rekordní zisky, ale měli zase rekordní zisk v tom minulém kvartále. Ale i tak ta čísla jsou dobrá v porovnání s těmi předchozími čtvrtletími. Takže opravdu ty investiční banky v Americe jako to, z toho těžce lížují. Ty tržby za to druhý kvartál 13 miliard, teď 11. Normálně byly na 10. A pak ještě jsem si tady poznamenal jednu věc. Senátoři si chtějí předvolat Marka Zuckerberga a Jacka Dorseyho, to znamená CEO Facebooku a Twitteru, kvůli údajné cenzuře politických zpráv. Opravdu jim nezávidím. Jo? Oni se snaží nějakým způsobem omezovat ty články na webu, protože když něco postnou, co se nelíbí té druhé straně, tak ty si je předvolají. Teďka si je předvolávají, proto zase proti to omezují. Zajímavé, to mají sociální sítě. Hodně se teď řeší taky ropa, a když se podíváme, ona byla docela včera volatilní.
Včera přišly zprávy, že Libie začala navyšovat produkci, už se ta produkce Libie už ta produkce Libie dosahuje 500 000 barelů. Libie sice je členem OPECu, ale oni mají ty kvóty volné, protože přece jenom jako se snaží pořád obnovit tu svoji bývalou produkci. Dřív před tou válkou ta produkce byla přes milion, teď jsme na 500 000 barelech, takže pořád jsme jako výrazně pod tím, kde jsme byli předtím, než tam propukla ta válka nebo nepokoje, nebo prostě ta situace se začala výrazně zhoršovat. Každopádně potom se ropa zase vrátila zpět. Byly zveřejněny americké zásoby ropy, které se propadly o nějakých 3,8 milionů barelů, což samo o sobě ropě docela pomohlo. Takže ropa volatilní, ale nakonec si tu svoji cenu kolem těch 40 na VTIčku drží a nějakých 42 na Brentu. Jen když se podívám na ty další věci, které tady sledujeme v XStationu, tak na Forexu včera a dolar o něco silnější vůči euru, aktuálně nějakých 1,17. Dolaru se dařilo také vůči britské libře. Je ten 28,90, samozřejmě teď uvidíme, jak dopadne ten summit, který dnes tady pokračuje a čeká se na to, jestli prostě tam, jak bude vyjednat Británie, jestli prostě odejdou od stolu nebo budou pokračovat v těch dalších jednáních, takže to bude docela zajímavé, pod Libru to může mít docela dopad, takže bacha dnes na nějakou výšinovou volatilitu na britské měně, eventuálně v pondělí, pokud se to nějak protáhne, jestli tam bude třeba nějaký výraznější gap. Japonec včera tady žádné velké změny, Kanaďan pod tlakem vůči americkému dolaru. A dolar v podstatě dokázal splňovat i na těch dalších rizikovějších měnách docela výrazně, v podstatě jak vůči Kanaděnu, tak Australanu, tak Novozelanděnu. Včera americká měna dokázala zpevňovat s tím, jak ty indexy zase zaměří do těch červených čísel. Zlato se drží, 1900 dolarů, stříbro nějaký 24 dolarů a 10 centů, takže tady ty změny jsou minimální. Tohle je tady ještě ta včerejší situace na indexech. Tam DAX jsou docela pěkná korekce. Já jsem fakt zvědavý na to, jak teď ta pandemie bude dál dopadat na ty jednotlivé indexy, protože jako nevypadá to, že by se to mělo v nejbližších dnech stabilizovat, spíše naopak. A ty trhy jsou zatím až překvapivě v klidu, přestože vidíme, že v některých zemích ta situace je fakt vážná, vystřelá tady Česko, že jo, totální lockdown už máme a asi se dá očekávat, že nějaký jako výraznější zpřísňování opatření bude nastávat i v těch dalších evropských zemích, tak uvidíme, jak se to promítne do toho ocenění. Hodně se řeší ECBčka, jestli přijdou nějaké další opatření podpůrné. Myslím, že ta pravděpodobnost je docela vysoká. Takže taky jo, téma, které dnes nebo v těch dalších dnech může být docela často zmiňované. Když se podíváme na to, co nás čeká dnes během té páteční seance, tak máme tam retail sales ze Spojených států, tedy maloobchod, máme tam spotřebitelskou důvěru a samozřejmě budeme zvědaví na to, jak bude vypadat ta situace s Brexitem a potom ty tradiční témata, COVID, fiskální stimuly, blíží se volby a tak dále, to jsou všechno věci, které na ten trh prostě dopadají a působí. Futures dnes ráno, mě zajímá, co dělá ta Evropa, schválně si trošku koriguje. Jo, trošku nám koriguje, vidíme, že jsme lehce v plusu, spíše bych řekl reakce na ten včerejší růst ve Spojených státech, který nakonec těm indexům pomohl dostat se do nějakých těch menších záporných čísel, takže Evropa na to reaguje, Amerika se plus minus drží během těch ranních hodin, takže to vypadá na docela klidný začátek té páteční seance. Ode mě všechno k tomu dnešku a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším ranním komentářem. Tak, to máme. Dobrý den, určitě se to rozebíralo, ale zajímá mě Boeing. Před pár dnami vyšla zpráva, že poslední měsíc měli nula objednávek. Myslím, že měsíc předtím jednu. Na jedné straně si člověk říká, že by musel přijít konec světa, aby zkrachovali, na straně druhé ten nízký dopyt a další problémy, které Boeing má dlouhodobo, jsou dost znepokojující. Jaký váš pohled na dlouhodobé
dlouhodobého hlediska 5 roků a více. No, Boeing, to jsme tady už dlouho neřešili. Oni sice mají nějakou, oni sice nemají objednávky, ale to není to nejhorší. Ty objednávky, které měli, ještě jako se klesají. No, takže ten jejich buch, ve kterém mají prostě ty objednávky o těch jednotlivých aerolinek, tak v podstatě, co pandemie začala, tak se neustále stenčuje. No, ta situace v leteckém průmyslu není dobrá. Jo. Já jsem včera dokonce se rozhodl, že jsem prodal polovinu té pozice v Southwest. Mám tam s nějakou asi, já nevím, 6-7% ztrátou, protože nejsem úplně komfortní s tou situací, přestože si myslím, že to je jako jedna z nejlepších aerolinek na světě, tak teď, jak se rozjíždí ta druhá vlna, tak jako, nevím, no. Mám ještě další covidové akcie, že jo, některé banky jsem nakupoval a tak dále, respektive tu monetu, plus nějaké další akcie, co jsou covid citlivé, takže jsem to trošičku snížil, tu váhu těch covid akcí právě přes ty aerolinky v tom portfoliu. A je to těžký, no. Samozřejmě aerolinky je jedna věc, druhá věc je potom ten Boeing, protože pokud by se aerolinky začaly relativně dostávat trošku zpátky, tak to ještě neznamená, že začnou kupovat nová letadla, jo? Protože spousta těch letadel teď stojí. Pokud by se vrátila, řekněme, ta třeba pokud by začali lidé znovu létat na nějakých 80%, 90%, tak to pořád neznamená, že prostě aeronky budou kupovat nová letadla, protože ten výhled pro ten letecký průmysl teď jako není tak dobrý, nebo nemusí být to potom tak dobrý, jak byl před pandemií. Takže aeronky můžou létat, ale prostě ta poptávka po těch nových letadlech může být, řekněme, omezena delší dobu samozřejmě. Co se Boeingu týká, tak já si určitě nemyslím, že zkrachuje. To prostě si nedokážu moc představit, protože to je fakt jako klíčová společnost pro vůbec celou tu americkou. Je to strategická společnost prostě ve Spojených státech i vzhledem tomu, co dělají za letadla, co dělají pro armádu a tak dále. Jo. Na druhou stranu prostě je fakt, že můžou potřebovat nějakou pomoc, jo? A ta pomoc může přijít za nějakou ekvitu, a kterou dostane americká vláda, pokud by ta situace byla fakt jako vážná. Takže ta firma bude fungovat, ale ti akcionáři třeba můžou do značné míry být odmazáni. Jo? Boeing se tomu sice brání, nechce nějakým způsobem tohoto dělat. Je fakt, že má hodně hotovosti zatím stále, má nějakých 32 miliard, což je dobré. A když se podívám na ty jejich zisky, kolik oni dělají. Mají nějaké 3 miliardy, 5 miliard se čeká, že budou v mínusu za ten 2020, takže asi to nebudou potřebovat nějakou další pomoc. Jo. To cash je dost. Dluh by asi taky neměl být problém, protože prostě Fed to všechno financuje a ty výnosy i u těch firm, které mají problémy, jsou docela nízké. Takže to asi dají bez toho, aniž by potřebovali nějakou další pomoc. Ale je otázka, kolik potom budou vydělávat. No, když se podíváme v minulosti, tak Boeing dělal nějakých 6-9 miliard. Pokud by se vrátili na vlastní nohy, tak asi ta čísla by hned tak nedosahovaly. Jo. Víme, že ty očekávání jsou takové, že v tom roce 2020 je nějakých 2,5, potom 4,8, pak teda až někdy v tom roce 2023 by se mohl dostat nějakých 6, což jako asi smysl dává. V tom případě ta valuace těch 92 miliard víceméně asi odpovídá, jo, nějaký vlastně, no. Asi to není nějak extrémně levné, řekl bych, no. S tím, že samozřejmě ta cena, kde jsme teďka, no. Víceméně, jo, klasická covid akce, trošku se to dostalo zpět z těch březnových hlav, ale zdaleka nejsme na těch úrovních, kde jsme byli předtím. A ono to dává smysl, že tam nejsme, protože ten výhled samozřejmě není zdaleka tak dobrý. Takže těžké, no, je to jak s těma aerolinkama. Těžké, těžký, těžký, těžká firma, těžký sektor, prostě nebudu to mít asi jednoduché. Ale letat se bude, letadla se vyrábět budou, prostě jenom to chce asi pevné nervy.
Uvidíme, co teď přes tu zimu. Jestli ten COVID fakt znovu rozjede, tak tam může klidně přijít nějaká další vlna výprodejů. No, pokud by fakt jako se ukázalo, že se ta situace teď přes tu zimu jako výrazně zhorší v Americe. A pak možná ta pozice může být atraktivnější. Těžko říct. Tohle není jednoduchá akce, prostě. No. Všechno závisí na tom covidu prostě. Ale že by krachovali, to si fakt nemyslím. Dobrý den, nedávno jsem četl na investičním webu zajímavých pět společností, které by měly překonat S&P 500. Mezi nimi byl i Vertex, který se zabývá genovou terapií. Dnes 15.10. odepsal 20%. To byl dobrý tip teda. Kvůli nepovedeným testům na lidech, že měli vysoké enzymy v játrech, což by nemělo být, a jejich akcie spadly tady na úroveň března, kdy padaly vlastně všechny trhy. Je to obrovský propad, zajímalo by mě, jak jsou na tom z daty na Bloombergu, přijde mi jako teď ideální čas nakoupit, tak díky za odpověď. Tak společnost neznám. Nedokážu si moc představit tak velký problém. To, co se stalo, to pro ně je dlouhodobě. Vůbec to nedokážu jako vyhodnotit, takže to je těžký, no. A vidím, je to docela velká společnost, 75 miliard. Dělají nějaký 1,7. 2,5 miliardy. Měli free cash flow. Tak z pohledu toho net income už jsou trošku dražší, z pohledu toho free cash flow to tak špatné není, ta valuace. Ale já vám k tomu nedokážu nic říct, já nevím, jestli je nízká nebo vysoká, protože dluh je v pohodě, tam, jako žádný, tam samozřejmě žádný problém není, ale nedokážu k tomu říct, jestli je nízká nebo vysoká, protože vůbec nevím, co dělají a jaký to má potenciál, jak to může ovlivnit to, co se stalo včera. Vidím, že ten růst je jako velmi slušný určitě, takže to je důvod zřejmě té vyšší valuace. Pokud by rostly jako podobným tempem jako tady v těch minulých letech, tak asi ta valuace je v podstatě nízká. No. Vím, že ten růst by měl být trošku nižší už potom, ale v těch dalších letech. Takže by to tak plus minus odpovídalo těm vyšším oceněním, ale říkám, já o ní nic nevím, takže se mi to velice těžce hodnotí. Dobrý den, mluvíte často o Jimu Cramerovi. Mohl byste nám prosím o něm více říct, co je to člověka, co vlastně má na CNBC za propady? Za pořady. Tak přiznám se, to je takový můj lehký masochismus to sledovat. Jo. On dělá ty Mad Money, a komentuje všechno možné na CNBC. Já nevím, no, prostě se na to podívejte. Jo. Najděte si Cramer Mad Money a udějte si vlastní názor. On mluví v podstatě o všech akcích, o všech strašně povrchně a říká lidem, kdy to mají nakupovat, kdy to mají prodávat, jako nevím, no. To takový můj trošku jako máme úchylka, že se na to dívám občas. Ale velice bolestivé sledovat. Kdybyste byl Američankou, byste volil Trumpa nebo Vídeň? Vídeň. Trumpa nebo Bidena a proč? Ačkoliv jsem duchem něco, co byste mohl nazvat republikán, to znamená, čím méně státu, tím lépe, tak jako ze současného stavu republikánské strany jsem jako totálně v rozpacích. No. Bohužel, teda určitě i ze strany těch jako demokratů, to je prostě děs, obě dvě ty strany, to je katastrofa. A nemá to nic společného s tím, co reprezentovali dřív prostě. No. A kdybych si měl vybrat jednoho prezidenta za svůj život, co žiju tady v Americe, tak bych si zvolil určitě Reagana, ten byl nejlepší podle mého názoru. Ale teď bych to hodil Bidenovi, stoprocentně, protože prostě Biden podle mého názoru bude takový horší Obama a Obama podle mě byl docela dobrý prezident a Trump, já nevím, já vůbec nedokážu ho pobrat, prostě to, co on říká, to vůbec ne, to, nevím, ty jeho projevy, to vůbec nedává smysl, prostě on. Ani nevím, jak mám hodnotit, prostě jo, to je. Jdu dál.
Dobrý den, chtěl bych se zeptat na společnost Chemours. Chemours? Jak se čte? Nevím. Vyrábí a prodává výkonné chemikálie. Chemours asi. Vyrábá a prodává výkonné chemikálie, spadají do tří segmentů: Titanium Technologies, fluorové produkty a chemická řešení. Jo. Nedokáže si moc jako no, kyselina syrová. OK, prostě nějaká společnost, která vyrábí chemikálie. Neznám, nevím, nedokážu hodnotit. Můžeme se podívat ty celé. No, malá společnost, to je těžké k tomu cokoliv říct. To je 37 milionů tržby za minulý kvartál. Nezlobte se, ale tohle je úplně mimo, jako to vůbec nedokážu nějak jako ototit. Prostě vyrábí nějaký chemikálie, no. Ukažte, abych aspoň nebyl. No, navíc jim ty tržby docela dost klesají, no. Ta valuace je, ale zdá se stále relativně vysoká. Nemám k tomu žádný komentář. Hezký den, děkuji za videa. Chci se zeptat, jestli jste se někdy zajímal o akcie MGM Resort International. No, vyskakuje to tady na mě často, lidi se mě tady ptají. Jsem to tu ukazoval párkrát. COVID akcie, co k tomu víc říct? Jo. Ty valuace tam nejsou, myslím, že úplně malé, což ale souvisí, když já se ještě chci podívat na to jejich book value aspoň. OK, tak 10 miliard market cap, 9 miliard tržby, teď teda jsou v pytli, ale kdyby se to nějak vrátilo třeba na nějakých 500 milionů, tak bychom se bavili o price earnings nějakých 20. Přičemž mě docela zajímá ještě to, jak mají tu book value, tak schválně. Ten market cap byl kolik? Market cap byl nějaký 10 miliard. 2 miliardy cash, 22 miliard mají ty property, jo, takže tohle jsou ty jejich hotely. A takže se v podstatě prodávají, kolik mají dluhu, ještě se chci podívat. A nějakých 15 miliard dluh, takže ten jejich equity má nějaký 12 miliard. Takže se v podstatě prodávají pod svým book value s tím, že ono pravděpodobně hodnota těch nemovitostí bude vyšší, než jaká je na těch knihách. Jo. Že ono to jakoby čistě z tohoto pohledu, že je ta firma, že si kupujete firmu, která má docela, že se prodává pod svým book value, přičemž kdyby se ty ceny nemovitostí měly přecenit, tak by si tím, že budou vyšší, než jaké jsou. Takže z tohoto pohledu to nemusí být špatné. Jo. Kupujete si v podstatě firmu, která teď úplně díky covidu moc nevydělává, ale pravděpodobně ta hodnota těch aktiv je docela slušná. Jo. Proto možná tam teď je i ta vyšší valuace, vzhledem tomu, že oni jsou jako docela v pasti, nevydělávají moc peněz, přesto se prodávají stát za nějaký 10 miliard, což je 20 násobek toho, co vydělávali, když na tom byli velmi dobře. Jo. Takže a to bude asi ten důvod toho, že s tou firmou si kupujete i ty nemovitosti. Ale říkám, no klasická COVID akcie, no, dělají nějakých 1,8 miliardy ztrátu měli, nebo budou mít, teďka se očekává v roce 2021 pořád ztráta nějakých 300 milionů, no, pak se snad nějak budou postupně vracet zpátky. A zase, jo, typická COVID záležitost. Jo. Jsou až překvapivě možná vysoko, bych řekl, vzhledem tomu, jaká ta situace covidová momentálně je. Ale tady to všechno bude záviset na tom, jak se bude dařit prostě a stabilizovat tu situaci v rámci koronaviru. No. To velice jednoduché, stejně jako všechny další covidové akci. Ale přiznám se, i když nevím přesně, jakou hodnotu mají ty nemovitosti na těch knihách, tak jako přijde mi to, že to roste trošku víc. Čekal bych takhle jako úplně, ještě když jsem se díval na tu cenu, že to bude trošku níž. Jo. A to možná právě souvisí s tím, že prostě lidi vidí ten potenciál v těch nemovitostech a proto do toho jdou. Tak, pojďme dál. Tady nějaký komentář k tomu
covidu, točit zcela nebudu. Dobrý den, moc díky za komentáře. Tento týden tu rozebíral Intel a AMD, tak bych se chtěl zeptat na příbuzné téma. Zda se zajímáte i o herní průmysl. Sice se v tom angažuje jak Microsoft, tak Google, ale spíš bych dotaz směřoval na čistě herní studia, jako jsou EA nebo Activision Blizzard. Tržně jsou největší a jejich hry jsou obecně nejhranější, například FIFA nebo Call of Duty. Měl byste k těmto společnostem komentář, předem díky. No, z pozice člověka, který si občas zahrál nějaké hry od EA, hlavně teda FIFU a ten Madden, což je americký fotbal, a z toho, jak sleduju občas jako ten herní průmysl, protože dřív jsem docela, jako si rád něco zahrál, na to není vůbec žádný čas, tak já jsem s EA Sports totálně v rozpacích, protože mám pocit, že to je rok od roku horší, prostě ty hry, samozřejmě graficky se to zlepšuje a tak dále, a čím dál tím víc prostě těch hráčů to hejtuje, ty nové hry. A vy jste ta FIFA, ty ten nový Madden, prostě katastrofa, už si dělají srandu z toho, jak je to zaglíčované, jak prostě to jenom, jinak jako je to samozřejmě skvělý business model, že oni vydávají v podstatě pořád tu samou hru každý rok, jenom tam upravují ten roster prostě těch hráčů a tak dále. Takže tohle na mě nedělá vůbec dobrý dojem. Poslouchal jsem pár těch earnings callů, taky jsem trošku rozpací z toho managementu. Takže jako EA Sport, to čistě z tohohle jako hlediska se mi teda úplně jako nezamlouvá. Activision Blizzard úplně zase tak úplně zkušenosti nemám. Vím, že dělají Call of Duty, to je stále jako hodně populární záležitost. Asi prostě to jako pořád jeden, úplně nevím, jaké další hry dělají, přiznám se. Takže na ty nějak jako zhlý názor nemám, ale z těch jejich spolu jsem jako hodně v rozpacích. Ale schválně pojďme se podívat na ty jejich čísla. Protože jedna věc je můj pocit, moje dojmy, a druhá věc je samozřejmě ta valuace. Řekl bych, že oni asi nebudou mít úplně špatný rok teď, během té pandemie. No, ale to není úplně jako zase 12 milionů net income se čeká teď v tom kvartálu u EA Sport. Jsem překvapen, že to je tak málo, nevím, proč je to tak málo. Ale možná to nevím. Tak schválně, jo, v tom roce 2020, respektive oni to tady mají posunuté, protože my jsme asi teďka už v roce 2021 z jejich hlediska jejich účetnictví, že jo. Jo, už tady má. Já tohle taky nechápu, že některé firmy takhle mají, ale budíš, no. My jsme tady 2021 první kvartál už jedeme. OK, budíš. Takže aktuálně se očekává nějaký 2 miliardy, nebo aktuálně jsou nějaké 2 miliardy v plusu. Letos by to mělo být nějakých 1,6, pak 1,7, což jsou lepší čísla než ještě minulý letech. Samozřejmě ten tady je jako extrém, těch 3 miliardy. Dělají nějakých 1,5 miliardy free cash flow, takže ta valuace je docela vysoká, jako. Ten růst tady samozřejmě nějaký je, ale hodně to pomohla ta pandemie, jinak jako nějaký 6 miliard tržby, no není to nějak jako extra levné, řekl bych, jo. A já bych do toho nešel právě díky tomu, prostě jaký já mám pocit z těch her a z toho managementu, jo. To na mě nedělá úplně dobrý dojem. A co ty Blizzardy? Ty víš. Jo. Ty mají 62 miliard. V podstatě dělají stejné tržby a zisky jako EA, když tady to už bude mnohem líp ten další rok. Tady to bude mnohem lepší, ty zisky budou vyšší. A taky už ale jsou na nějakých 35, no. No, tady už to je trošku dražší, ale zase, jo, dražší je na tom letošním roce, ale přepočtu na ty příští roky už to zase až tak draze nevypadá, pokud fakt budou dělat těch 2,5 miliardy, nebo kolik tam bylo indikováno. No, ale říkám, z těchto těch zase nějak jako úplně je nesleduju, úplně neznám, jsem jako nějak neviděl nikdy, kdy toto vede ten management, takže nedokážu úplně posoudit, ale ty valuace, řekněme, vzhledem těm očekávaným tržbám a ziskům v roce 2020 jsou asi OK, ani drahé, ani moc nějak levné. Jinak
Když se podíváte třeba na ten CD Projekt ve Varšavě, co dělali Witchera a co dělají ten Cyberpunk, tak tady ty voloce jsou brutální. Si vemte, že oni se prodávají za nějakých 36 miliard zlotých, to tak pro zajímavost. Dívejte se na to, měli nějaké zisky, nějakých 250, 200 milionů zlotých a teďka, jak budou vydělat, jak spustí ten Cyberpunk, tak budou mít nějaké 2 miliardy, se očekává. Pak 1,6, jo. Ale i přesto, že budou mít, kdyby měli pořád ty 2 miliardy, nebo tak ta valuace pořád bude docela vysoká. Takže samozřejmě ty zisky budou velmi rychle potom dole v těch dalších letech. No, jsou nějakých 23, no. Jsou nějakých 133. Ten herní průmysl je strašně, strašně těžký. No, vemte si, že prostě tam vyvíjíte hru, já nevím kolik let, a pak to musí všechno klapnout, jo. Pokud to bude průšvih, ten Cyberpunk, lidem se to nebude líbit, tak ta valuace může totálně jako kolabovat. V podstatě to všechno stojí na jedné hře, jo, to je těžká záležitost. Výhodou toho Activision i eSport samozřejmě je to, že těch her mají více. Já přiznám se, nevím úplně o CD Projektu, asi myslím, že mají hlavně toho Witchera a ten Cyberpunk, jestli mají něco dalšího, tak to asi nebude úplně tak významné. Tohle je těžký průmysl, nemám žádnou akci v herním průmyslu, ani nějak neplánuju. Jo, tak to je všechno. Takže děkuji za vaše dotazy. Máme víkend před sebou, takže se uslyšíme zase až v pondělí. Uvidíme, co ten Brexit bude, jak to bude vypadat, jak nakonec dopadne to jednání s EU v Británii. Uvidíme, co se bude dít přes víkend s COVIDem. Samozřejmě ten začátek příštího týdne může být docela zajímavý. Nemusí, může těžko říct, ta situace teď je stále hodně nervózní. Tak jo, mějte se hezky a v příštím týdnu opět naslyšenou.